Archimedes v tom byl opravdový mistr. Již před více než 2000 lety starý Sicilián pochopil, proč věci plavou ve vodě. Například moje kachna. Nepotopí se, protože jí vytlačované množství vody je mnohem těžší než samotná kachna. A přesně to zajistí vztlak. Všechno to zní logicky, ale někdy je fyzika vody pěkně paradoxní. Například zde v těchto dvou nádobách. Množství vody v levé nádobě je mnohem větší než v pravé. Nicméně je tlak, kterým voda působí na dno obou nádob, absolutně stejný. Závisí to totiž pouze na výšce hladiny vody a ne na množství vody. Na první pohled zcela nelogické. Některé z těchto paradoxů jsou již dlouho známé a nedávno se k nim přidal jeden, který každý zná. Zpočátku voda otéká přímo do otoku, ale pak se najednou vytvoří vír. Fyzika tohoto děje je dodnes záhadou. Ve skutečnosti byla podrobněji vyzkoumána teprve před několika lety jedním českým inženýrem. A ten z toho udělal něco úžasného. Karlův most v Praze nabízí perfektní vyhlídkové místo na hladinu řeky Vltavy. V proudu řeky pozoroval Miroslav Sedláček spoustu vírů. Ale o jejich fyzice inženýr nikdy dlouho nepřemýšlel. Až do dne, kdy si všiml určitých zvláštností v takovýchto vodních vírech. Všimnul jsem si, že předměty, které se dostanou do přirozeně vytvořené tůňky jakéhosi malého víru, když jsou tímto vírem unášeny a dotknou se o okraj té tůně, tak se otáčí kolem vlastní osy opačným směrem, než kam běží ten proud. Napadlo mě, že je to velmi zajímavé, a pokoušel jsem se to analyzovat a v hlavě se třídit a tak jsem se začal tomuto principu věnovat. Tento fenomén nenechal českého inženýra na pokoji. Tušil, že by tento objev mohl sloužit při výrobě energie zcela novým způsobem a proto se snažil získat podporu z nejvyšších míst od rektora ČVUT. Když jsem poprvé viděl vynález pana Sedláčka, tak jsem si uvědomil, že to může být potenciálně věc, která může změnit chápání výroby energie v budoucnosti a že to je naše šance, jakým způsobem vyrábět obnovitelné zdroje energie. Společně s kolegy Jiřím Novákem a Václavem Beranem se Sedláček pokusil matematicky vysvětlit tento fenomén. Ale je to těžké a ne zcela se to podařilo. Ale je jasné, že věci jsou na stopě novému hydrodynamickému principu. A tento princip umožňuje za použití minima techniky a jen z několika málo zásahy do přírody přeměnit energii vody na elektrickou energii. Tento nový hydrodynamický princip je velmi jednoduchý, je velmi snadným způsobem využitelný a tím pádem poskytuje určitou ekologickou jistotu při nakládání s vodními zdroji. A ještě jedna věc je jasná. Princip funguje již s velmi malým množstvím vody a nízkou průtokovou rychlostí. Tímto způsobem je možné vyrábět energii v potocích nebo dokonce i v kanálech. S obvyklou technologií to není možné. Při použití tohoto zařízení pro domácnosti dá se předpokládat, že ta může pokrýt spotřebu 2 až 4 domácností během celého dne. Veškeré úvahy a výpočty říkají, že by princip měl fungovat, ale není jednoduché převést teorii do praxe a je zapotřebí nespočet pokusů a omylů. Nakonec se ale přeci jen podařilo najít prototyp.
Sedláček totiž objevil, že turbinová šachta stator musí mít určitý tvar. A mezi stěnou statoru a zde červeného rotoru musí být jen malá štěrbina. Teprve potom uvede proudící voda rotor do pohybu, který je ze sotva zabrzdit. Svou novou turbínu nazývá Sedláček Rolling Fluid Turbine. Patent přihlásil v Evropě a USA. Princip činnosti těchto odvalovacích turbín spočívá v tom, že rotor je uvnitř statoru odvalován, koulí se a proto dochází k jeho otáčení kolem vlastní osy. Voda tedy protéká turbínovou šachtou a úzkým otvorem na rotoru. Pod ním dochází k jejímu víření. Proudění vody uvede rotor do pohybu. Kruhovitě se odvaluje ve statoru a přitom se otáčí opačně kolem své vlastní osy. Z obou pohybů lze pomocí generátoru vyrábět energii. Hodinu cesty od Prahy zřídil Miroslav Sedláček showroom. Zde se nachází nejnovější princip Rolling Fluid Turbine. Technologií funguje nejen na jezech, v říčkách a potocích, ale také v zavlažovacích kanálech a potrubích. V Americe se tento vynález již prodává. Tam se používá jako proudová elektrárna v moři. Miroslav Sedláček je na svůj vynález hrdý. Technologie je připravena dobýt celý svět. Především by mohla být užitečná v odlehlých oblastech a v zemích třetího světa. Objevení nového hydrodynamického principu, na kterém turbinka pracuje, pro mě osobně znamená velmi pozitivní pocit, protože jsem přesvědčen o možnosti pomáhat řadě lidí, kteří předtím neměli snadný přístup k elektrické energii nebo vůbec k výrobě energie z vody. Dodnes je fyzika nového hydrodynamického principu hádankou. Sedláček tento princip sice objevil, ale ani on, ani nikdo jiný jej dosud nemohl plně vysvětlit. Možná to tak dlouho zůstane, i když nové turbiny již vyrábí velké množství proudu.